Dobrý. Aha. Takže já zdravím, tady jsou na Ceranu. A jak vidíte, tak už jsem všechno nastavil. Ještě teda nemám úplně hotový všechny optimalizace, co jsem měl v plánu, ale už se na tom pomalu pracuje. Důvod, proč jsem se rozhodl upgradeovat, tak bylo hlavně celkově prostě kvůli rychlosti systému, protože to bylo prostě bylo hrozný. FPS jsem měl sice dost magnetsu, ale ne tolik. Takže to se samozřejmě nějaký hodí. Doufujeme si zahraju nějaký jiný hry, co do teďka nebylo zase tak moc úplně jako možný. No pokud by vás zajímaly komponenty, tak ty budou v popisku. Ale tak ve stručnosti Ryzen 5 3600, potom 16 GB RAM DDR4, to je taky paráda. Protože mi to vždycky všechno sežrali Teamsy. Grafika zatím furt stejná, furt je to 1050 ze starého kompu. Protože tak trochu grafiky úplně nejsou teďka, takže to není úplně možný. Potom tady mám půlterovou M2, co jako prostě za dobu, co jsem dřív počítač jenom vypnul, tak teď prostě ho stihnu aktualizovat pomalu, takže to je jako pro mě třeba jedna fakt jako z nejlepších věcí teď. No a co se týče ostatního úložiště, tak to tady mám vlastně ještě ten svůj starý routerový disk plus ten vlastně celkově i starý systém, kdybych tam něco potřeboval, tak jsem to nějak nemazal, prostě zapnu tady druhý disk a frčím jako dřív. Jak jsem říkal, tak počítač už teda je trochu optimalizovaný, už jsem tady dělal pár věcí, ale ještě to není teda dokončený. Ale zatím jsem s výkonem velmi spokojen, protože to je točím do 240 Full HD a nevím, myslím si, že mi to za celou dobu nekleslo pod 500. A tam máme nějaký sraz. A tady další. Krtek. Tam někdo... Koukám, že můj teammate je asi vyřízený, jo. A bacha. Kde? Tamhle je Ignác. Ne. Kam až zajel? To jo, vole. Dobrý. Tak schválně. A ty už to je právě na fight. Tak schválně. Dobrý, to aby šlo. To jo. A jdu do nich. Dobře, tak to šlo rychleji, než jsem chtěl. Dobře, bramborový obarva. Tak jste skočil zpátky pro tu svoji lávu. Ahaha.
Vlastne kamu. Už je na strany. A sakra, to už to vypadá docela blbě. Aha, dobrý. Tak super, no. Na to takhle podlezu? Podlezu. Ale úplně se nám tady to jako moc jim neberu. Než tomhle jo. Nevím, že by měl si nějaký kámoše. A do prdele.